Čau čau lidi, vítám vás. Sovět a jsme u druhého let's play z Plants vs Zombie. Tak, ale. Takže v minulém díle jste mohli vidět, že jsme dostali bramborovou minu. Jsem to trošku prostudoval. Ta mina vyroste vlastně, než zombík dojde. Nestíhám. Pěkně. A toto asi už nestíhnám. Takže musím dát tohle. Nejlepší si vlastně na Plants vs Zombie udělat 2 řady těch sluníček, no slunečnic teda. A pak vlastně vám to pořád dává ty sluníčka, takže v klidu potom. A minu. Tohle. Tak, poslední sluníčko. Ne. Přeskoč. Vlastně přidal se nám nový zombík, je to jak kdyby taky atlet a přeskočí všechny, co mu stojí v cestě, jenom poprvé a pak už jde vlastně po svých. No, vidíte, dívejte. Všechno přeskočí. Takže jeden pár vlastně bude na 2 kola. To už jsem asi říkal, nevím, v minulém díle. Dáš ho nebo ne? Jo. Jak vidíte, tak už mám vlastně 625 sluníček a pořád za to stavím. A už jsem musel dát i pryč některé věci, jak mohu postavit ty kustačky. No, jmenuje stopí. Tak to už je asi konec. Tady to okolo. A máme tady Snoopy. Takže Snoopy združuje zombíky. Zmrazí je vlastně, když jdou proti vám. Tak.
Takže pod videem bude i do popisku videa bude vlastně IP na můj Minecraft server. Na mém Minecraft serveru je zatím 12 slotů. Mohl bych to zvětšit, ale nechodí tam vlastně dostatek lidí. Takže až prostě tam bude dostatek lidí, tak zvýším sloty. Chtěl bys mozeček, co? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Takže zhruba na 10, no na 10 prostě těch kulíček ho dá, na 10 střel. A tady tento se bude dávat hůř. Takže tam dám předně jídlo. Vidím, že chceš mozek. A já už mám skoro druhou řadu. Ukážu vám, jak to vypadá, když dám tu Snoopy. Víte, vlastně zpomalil se a on je i tak rychlý, takže když to přeskočí, tak je úplně pomalej. Chodí jako vlastně skoro jako normální zombík, ale není to tak. Je o něco pomalejší, ale to nevadí. To je vlastně dobře. Myslím, že ta Snoopy dává i velký damage, ale nejsem si teďka moc jistý. Ty máš výdrž jak prase. Že by si bukl. Tak já si udělám tady hlavně ty Snoopy. Ať je to zpomalé. A co všichni pomalí. Tak. Jsem nechtěl. Tak teď se mi to trošku laglo. Ještě 25, ještě jedna. Super.
rychlý a prasa. Sunflower, pea shotgun, cherry bomb, and potato. Okay. A máme tady, musím zjistit, jak se to jmenuje. A je to Chomper. Jinak masožravka a to pojídá vlastně ty zombie. No tak tento let's play je u konce a těším se na další díl, takže odbírejte, lajkujte, komentujte a čau.